O tom, co se může vyklubat z na první pohled všední a neškodné konzultace vysokoškolské studentky a profesora v jeho pracovně, vypráví příběh amerického dramatika, scénáristy a režiséra, držitele Pulitzerovy ceny Davida Mamita. Na tom, že drama o nerovném boji a prázdných slovech od 29. října můžou zhlédnout diváci na prknech malé scény Slováckého divadla, má lví podíl jak dramaturgině Iva Šulajová, tak hostující režisér Michal Zetel, který má s Mamitovou tvorbou bohaté zkušenosti. Všechny Mamitovy hry mě zajímají tím, jak jsou napsané. Prostě jsou takzvaně dobře napsaná hra, že nemusíte už jako nic vymýšlet, nemusíte dělat žádnou nastavbu, prostě vezmete ten text, necháte to ty herce říct a je to hotové. To téma moci je prostě to je pořád dokola. Vždycky je někdo jako v nadřízeném postavení, ať je to v manželství, v rodině nebo v práci, tak vždycky je někdo nad váma, musíte si s tím jak popasovat. Ve dvouhodinové podívané vystupují pouze dva herci, Pavel Hromádka a Klára Vojtková. Oba bravurně zvládli velké množství textu i vypětí, které si hra žádá. Herecká lahůdka přitom začíná v celku pozvolně. Univerzitní pedagog John utěšuje Carol, která se ve škole trápí a hrozí nedostatečná známka. Dává jí najevo své sympatie, snaží se pomoct, přistupuje k jejímu problému téměř otcovsky, vypráví řečí, které Carol příliš nerozumí a snaží se jí vštípit, že měl kdysi na vlas stejné trable jako ona. Přesto ve vzduchu narážejícím na akademickou půdu víří tíživé napětí a studentčina bezmoc i profesorova zdravá sebejistota se minimálně zpočátku dá skoro krájet. Karty se ale obrací. Poměrně vstřícný a lidský profesor, jakoby jeden z těch lepších nebo jeden z těch nejlepších, se dostane vlastně do problému jenom proto, že jakoby je měkký. Ale tím, že vlastně ukáže nějakou slabost, která je lidská a která je vlastně pozitivní, tak se dostane do obrovského problému, protože ta osoba z různých důvodů, která je prostě třeba nezralá, nebo je zamilovaná, nebo cokoliv, tak zneužije tu moc. Vlastně i pravdou se dá kolem sebe mlátit jako klackem. Jak je? Špatně. Oba dva jsou obětí toho stejného systému, toho, jak ho přijímají nebo nepřijímají, a zároveň obětí vztahů, které jsou i tím systémem nějak předurčený. Možná to mohly být i třeba nějaký úplně jiný postavy, že to nemusela být učitel a studentka, mohl to být biznesmen a sekretářka třeba, teď jsem to hodně zjednodušila, ale že to je spíš jenom takový model, na kterým se to všechno ukazuje. Nerovné postavení a neupřímný zájem o potřeby druhých se táhne celou Olánou. Přesvědčit se, na čí straně je pravda, můžou příznivci divadla od konce října na Uherskohradišské malé scéně.